Welcome back to the 700 Club. Byla to narkomanka, prostitutka, vražetkyně, jejíž dramatické obrácení přitáhlo pozornost celé země. Ale 3. února 1998 cesta víry Carly Faye Tucker skončila, když byla popravena v Texasu. Máme tu ženu, která nám řekne víc o Carlině příběhu. 11 let byla Carlinou blízkou přítelkyní a duchovní poradkyní. Přivítejme u nás Lindu Stran. Víš, mnoho lidí je asi tak zaujato závažností Carlina zločinu, že pro ně bylo těžké pochopit, z jakého prostředí pocházela. Možná se teď dívají lidé, kteří ani nevědí, za co byla Carla ve vězení. Řekla bys nám o tom, jaký rozsudek jí byl dán, jaký zločin spáchala, ale také o tom, jaké bylo její dětství, které ji k tomu dovedlo? Carla začala brát drogy, když jí bylo asi 7 nebo 8 let. Začala marihuanou a v 10 přešla na heroin. V 10? Ano, je to neuvěřitelné. Její matka provozovala prostituci a když bylo Carle 14, tak ji sama zasvětila do umění prostituce. Takže prostředí, ve kterém vyrůstala, bylo velmi obtížné. Když jí bylo asi 12, řekla jí matka, že její otec vlastně není jejím otcem a že je jen důsledkem nějaké aféry. A to ji oddělilo od rodiny. Takže její dětství bylo velmi dramatické, ale Carla to nikdy nepoužívala jako výmluvu. Jedno z jejich prohlášení, které považuji za opravdu mocné, je to, co napsala guvernéru Bushovi. Řekla, když jsem řekla, že jsem byla mimo pod vlivem drog a brutálně jsem zavraždila 2 lidi, přebírám plnou zodpovědnost za to, že jsem byla pod vlivem drog. Nesnažila se vymlouvat, nikdy. Neříkala, to bylo kvůli tomu, že jsem měla takové dětství. Když čekala na soud ve vězení v Texasu, navštívil vězení misijní tým a Carla jim sebrala Bibli a začala jí číst. Řekni mi, jak poznal Ježíše? Byl to tým Steen Challenge. Řekla, že když ten tým viděla, že někteří byli na tom samém místě jako ona, že mají něco zvláštního. A říkala si, chci to, co mají. Myslela si, že jim tu Bibli vlastně krade. Vzala ji, zalezla do rohu, začala ji číst a najednou ji zasáhla plná tíha toho, co provedla. Byla tím zcela zdrcená. Řekla, že padla na podlahu a plakala. Říkala, cítila jsem takové zoufalství. Pomyslela jsem si, že s tím nemůžu dál žít. A ve svém srdci jsem slyšela, jak ke mně Bůh promluvil a řekl mi, miluji tě, Carlo, a odpouštím ti. Na tom je zajímavé, že to byla schopna přijmout i přesto, že za svůj život zažila tak málo bezpodmínečné lásky. Myslím, že Bůh takové nadpřirozené věci dělá pro lidi, kteří se cítí zcela beznadějně. A je to, jako by si najednou uvědomili, že pro Boha mají obrovskou cenu. Carlino vězeňské číslo bylo 777. My víme, že to je znak plnosti. Bůh si Carlu vybral, když dělala prostituci kdesi daleko a věděl, že ji použije jako trofej své milosti. A to také udělal dlouho předtím, než byla popravena. My jsme přítelkyně už mnoho let a když si chodila za Carlou a vrátila ses, tak si nemluvila jen o ní, ale i o těch ostatních ženách, které jsi tam poznala a které pro tebe a služební tým byly ne ženy v celách smrti, ale spíše v celách života. Jaký byl život pro Carlu, když stála před smrtí? Je to stejné, jako říkala jedna sestra, že když čekáte na smrt, můžete se zcela soustředit na Boha. Není tam mnoho rušivých elementů. Carla spoustu let vyráběla panenky, ale do čeho se skutečně vložila, to bylo Boží slovo. A říkala, že když je to ve slově, tak to budu dělat. Nezáleží na tom, jestli se mi chce nebo ne, a takhle žila až do konce. Takže měla velikou radost, její život byl velmi vytrvalý. Začala vést lidi ke Kristu, nejen spoluvězeňkyně, ale i dozorce. Zrovna jsme dostali dopis od dozorkyně ve věznici, do které jsme darovali spoustu knih a říkala, že v každém oddělení jsou alespoň 2 dozorci a 1 vězeň, kteří čtou knihu Osvobození Carly Faye Tuckerové. Carla Faye Tucker set free.
Pohovoř trochu o tom, jaký měla Karla vliv na ostatní vězenkyně. V celé smrti jsou odděleně od ostatních cel, ale měla kontakt s dalšími ženami odsouzenými k smrti. Ano, měla. A dokonce i na konci, ty poslední 3 měsíce, obdržela tolik publicity a dostala tolik příležitostí předat evangelium. Nikdy nezapomenu na ten den, kdy tam přišel Larry King. Modlívali jsme se za ty lidi. Když tam přišli, byli z ní úplně úžaslí. To, jak jí řekl, ta radost, kterou máte, to přece nemůže být jenom Bůh. A ona na to, ale ano, může. Když člověk udělá něco takového jako já a je mu pak odpuštěno, má takovou radost. A tady to přetékalo do všech ostatních vztahů. Také ostatním psala. Na poslední 3 měsíce byla v samostatné celé, takže se mohla soustředit na to, k čemu ji Bůh v životě povolal. Ale po tu dobu také psala dopisy ženám, se kterými byla uvězněna, a vyučovala je. Říkala jim, pamatujte si, žádnou zášť, žádný hněv. Bůh je stejný v časech dobrých i zlých. Je to skoro, jako byste četli Pavlovy epištoly. Jsou to velice silné dopisy. Paul's epistles. I mean, they are very powerful letters. What would you say? V čem spočívalo Karlino poselství? Karlino poselství, to byla radost. Mám nesmírnou radost. Moje radost nezná žádných mezí, říkala. Každý, kdo udělal to, co já, a kdo zažil úplné odpuštění, radost z ní úplně příštila. Řekla, svěřuji ti toto poselství radosti, vezmi je a sděluje národu. Radost z odpuštění, když člověk udělá něco jako ona, je nesmírná. Jaké má toto poselství na lidi vliv? Vím, že jsi už obdržela mnoho dopisů od lidí, kteří četli tuto knihu. Dostávám dopisy od lidí z Nového Zélandu, z Francie, díky klubu 700, všichni jste se modlili. Ty poslední 3 měsíce byly zázračné. Lidé z celého světa slyšeli toto poselství. A bylo to tak základní poselství. Karla jen říkala, ano, udělala jsem to. Zhřešila jsem proti Bohu. Nezasloužím si nic jiného než smrt, ale Bůh mi dal život, i když budu popravena. Až do poslední chvíle, kdy si lehla na lůžko, bylo její poselství stejné. Když si na ně lehla, Karla byla velice atletická, takže na to lůžko sama vyskočila. Řekla, chtěla bych poděkovat texaskému nápravnému zařízení a jeho ředitelce Pamele Begetové, což byla její drahá přítelkyně, za lásku, kterou mi prokázali. Říct něco takového světu, který ospravedlňuje a popírá své hříchy, a vidět někoho, kdo tak zářil vírou, mělo to obrovský dopad. Myslím, že to mělo velký dopad na mnoho věřících, kteří viděli, že sloužila Bohu bez ohledu na výsledek. Nesloužila mu proto, že ji žehnal, ale sloužila mu z poslušnosti a z lásky. Děkujeme, že jsi přišla.